nevidím. Dominiku, dej mi tu vodu. Domino, půjč mi vodu. Ne, Kubo, ne. Půjč mi vodu. Půjč mu tu vodu. Hej, Domino. Půjč mu vodu. Hej, tu... Půjč nám tu vodu, ne? No to přes nás. Teď se víme. Vem si brýle. Ať nás neslyší. Ať nás neslyší. Natáčej fé, no. Ať nás neslyší. Musíme vymyslet. Musíme vymyslet plán. Jak se získat Musíme vymyslet plán, jak okradneme Dominika o vodu. Vážení diváci, chceme získat vodu. Navrhuji ho zbít a ukázat mu tu vodu. My chceme získat do naší moci vodu. Voda se dostane do českých rukou, a ne slovácké. Protože my jsme tajní. Teď to je hodně zblízka, myslím. Počkej, to jako dálice. Dobrý. Přiblížíme si to. Je to tam, ty vole, to chci. Já tu vodu musím získat. Ještě blíž. Až do nozdry se ti dostanu. Nebych takhle, to je dobrá. Ale ta voda bude ještě lepší. Podívej, jak tam na mě čeká. Potřebujeme od tebe něco. Vodu. Máte smůlu. Dominiku, nenuť nás použít násilí. Když se přestěhujeme. Až nám Dominik dá vodu. Jasně. Hej, co tady duši? Chceš? Já chci vodu. Já nechci šejka, já chci vodu. Buď to za těma kozlema. Už vodu nechci. Už nechci vodu. Já jo, já chci. Dominik jí má na varletech, ale. Dudis chce vodu. Prý je zahřátá varlety. Domina? Už to bude film hodinovej. To je ten zmrt, který si schovává všechnu vodu pro sebe. Jsi spolu? Jo, kapku nám nedá. Jdeme jako sociálního stolu. Tamhle ten tyran má všechnu vodu. Vodomyslovna. Tyran je zasranej. On je vodní milionář. Ty tyrane. Hej, natoč to. Co budu vidět na všechny, že? Aby tě... My to pošleme do občanského juda. A měl jsem, mám to natočený. A proč jde na cesty? Já úplně. Hej, Domino. On mi zamázl špík. Tam zamáčk jenom jeden. Je nažraný Domino voda. Tak a mám toho dost.